Tak on je to dovoz jako dovoz, jo, to ono si jako nepomůže, ale je to spíš o tom, že já mám doma prostě 14 dní, 3 neděle, než je vemu na cesty, zatímco oni to tam prostě zmydlejí hlava nehlava, je to. Jako mě nejvíc vadí to, že tam tomu nikdo nerozumí. A o ty ryby ani není postaráno. Přesně. To je spíš horší, to, že tomu nerozumí, by nevadilo, ale to, že se na to vysedou. Oni musí jdou ve 4 domů a Jardo vyjel z toho a ani nevím, my to tam někde ukli a druhý den se to vyleje. To je, a u nás ve Stříbře, tak tam má jedna dotyčná taky akvaristiku a chovatelský a to je katastrofa, jo. Tam člověk přijde, ochcípan ryby, přijde tam za 2 dny, ono to tam je stejně, jo. No, tak jako to je pravda, že ty akvaristiky, oni všichni, jak to nejde, ale jako my jsme jich prošli hromady, protože chci si taky otevřít svůj krámek a to, co jsem viděl, to jako nemám strach z konkurence prostě. jako rád navštěvuju teda Tachovskou.